It's too quiet. We should never have come into the city. Let's grab what we can and get out. Find food. Anything. Or this is the end. No, ve skutečnosti tady u nás nám sníh roztál, tak jsme si řekli, že si na ní trošku zavzpomínáme, že jo? Super. Že ještě, jo? Ještě na ruskou zimu, to je přece jenom trošku, že jo? Je to krásný. Hele, tadyhle, vánoční ozdoby, koukej tadyhle, tenhle ten, jo, vidíš? Já sunám z toho stromku. Kdyby svítil třeba ještě, to by bylo dobrý. Tak jo, přátelé, vítáme vás u dalšího videa z World War Z. Nás i vás to hrozně baví, takže jsme se do toho znovu opřeli. Ale no. Tady ty ozdoby nějak lezou. Ty vole, to jsou nový pohyblivý moskevský ozdoby ruský. Jinak si říkáš, mojí postavičce. To je Sputnik 6, jo, když tak. Tvoje postavička je krásná mimochodem, Lukáši, ano. Jsi takový zarostlý medvěd, ty vogo. Dědulo. Nic. Křik. Ty vole, najít cestu skrz muzeum, OK. A já jsem se kouknul pistol. Nic těžkýho. Ježmara, slyším velkýho. Nic těžkýho, no slyším velkýho. To je jedno. Ale jak přelejzá, kam lezeš, kam jsme tady na té straně. No tady toho vypařovače, ty vogo. Já? Ale kam lezu? Zpátky. Ne, tohle jsem. Jo, dobrý. Jsem velký. Ale tak asi jdem, pojď. Já se zabít. Tebe ten vydrží. Jakože... Vydrží hrozně moc, no. Než vůbec jako zaútočí, tak vydrží pomalu to. Jo, vydrží fakt hrozně moc, no. Tak. A není to nic jako tank, takže dobrý. To je pravda, no, ty vogo, kdyby tady byl nějaký bosák, jako to by bylo dobrý, ty vole, ale náhodou, ne, možná. Nelíbí se mi tohle umění. Rozmátím umění, vole. Jo, ruský umění. Tak. Říká někdo, kdo se jmenuje Sergej Popov, jo? Mimochodem, přátelé. Je to proti mým příjmení? Ne, dobrý, je fakt super. Tak, granáty... Jo, tak granáty jsem vzal, už to neber, jo? Hasičák se nedá rozbít. Nedá, jo? Škoda. A jo. Vole. No, nebezpečný. Ty vole, upadla jí hlava. Proč jsi zabil tohoto, to byl nějaký udržbář? Jaký jo? To bez toho reflexní. Jo, to jo, no to bylo asi. Ty vole, co se děje? Wow! Já se tady, se tady objevili, ty vole! On je přivolal, ten... Debil. Ty vole, zemí odsek a ona stává, jak se na ní došláp ještě. Jo. Gratulka. Ty vole, tam je měna. Infikovat. Jaká měna? Ruská měna? Mě infikoval, tato potvora. Oh, heavy. Tady jedeš tak bazuka. Aha, já jsem z druhé strany, super. Se zvrátil, vole. Se zamotal, jo, jakože. Ne, já jsem tady sekal, až mě to dosekalo k ním. Až tě to dosekalo, jo. Tak já si beru bazuku teda, no. No, vem si bazuku. Teda... Já tady dle použiju. Když nechcete. Já mám lepší totiž, víš. Já jsem ti nechal ten odpad, který tam zbyl. Jo. A co máš ty lepší, jo? Těžák, no tak. To je lepší, ne, než bazuka. Tak záleží na tyhle, jakou... fuj. Na jakou záležitost a tak, veď. No. Slyším nějaký okřikouna. Já myslím, že na všechny vzdálenosti, Lukáš, je lepší těžák. Rozbíj tady matriošku. Rozbíj? Rozbíj matrioška. Sakra. Tak. Oh. Tak, já levá, ty pravá. Dobře. Obráceně jsem šel. Ale vidíte, přátelé, oba jsme instinktivně šli na tu správnou stranu. My už jsme takový dobří přátelé. Přesně tak. Že i když teda těsně než jsme začali nahrávat, tak jsem Lukášovi říkal, že pokud by ho vyhodili z domova, takže že ho tady u sebe nenechá maximálně na 2 dny, že víc bych to s ním nevydržel. Ale vydržel. No, nevydržel, Lukáši. Jako bráchu. No, nevydržel. O, je tady granite launcher. Co vem? Jako sekundárka. Sekundárka? Jo, jo, to je dobrý, no, to je dobrý. Tak já si to dám. No, tak to si nejlepší než pistole, ne? Nebo co nějakou směl? Pistoli, no. Než bych teda z pistoli střílel, to až když mi dojdu náboje. To je můj. Jsou tady takový vždycky jako... Ježiš, pozor, hej, to je tenhle ten svinuch. Díky. Poink. Prosím. Je, idylka.
Krása. Jo, pojď ke mně, pojď ke mně. Ta duha hezká. Jaká duha? Tamhle ta duha? Jo, no jo, a to je Lens Flare. Lens Flare. Tak jo, tak. Ty vůbec jenom náboje. Proč jsi, vole, oni žijou? Nebo nežijou, chápeš? Znovu nežijou. Znovu nežijou, no. Ale nemám náboje, to nic nemění na tom, že nemám náboje. Já jich taky nemám. Assault Shotgun Heavy. To si vem klidně. Já mám ten tu bazuku. A tak shotgun je lepší než ta bazuka. Bazuka vystřelíš jeden, dva náboje, konec. A těžká brokovnice, jo. To je fakt dobrá, to je fakt dobrá. Ňamutka to je. To ještě neskoušel. Yeah. Náboje, prosím, někde? Ne, powerful nejsou. Powerful weapon. Nejsou, sakra. Tak já budu střílet z pistolí. Stejně budu mít víc ze zabití než ty zase. To budeš, no, ale tak. Třikrát tolik, že jo, třeba tak. Jo. Náboje, někde náboje, co je tohle? Mám bazooka. Já dobrý rány. Zde jak tohle bude dlouhý, tyhle levely. A jestli to dojedem. This is the exit. Hele, náboje, super. Awesome. Rozstřel do hlavy a ten úplně... Ten padnul. To. Ty vole, už jedou. Slyším. Jo, to byl slyšák, jasně. Ty jenom slyšíš to, nevidíš jako, že jedou, ty vole? Ne, já jsem slyšel toho slyšáka, víš? Ty vole, ne, výbušnej. Au. Oh. A těžkej. Já mu dám těžkým. Jo. Ty vole, taky dám těžkým. A došli. Těžkej došel. Tam ty jsme tu brokovnici, ne? No, vlastně tady zadřelo, nebo nezadřelo. A mě jo, no, já už jsem jí dostřílil. Jo, taky došlo. Já tady je, hele. Krátu. Hele, tak je tady znova, jak bys jí chtěl. Ne, vem si, já mám granátomet, když tak. Okay. Jo, já mám granátomet. Ale dík, kámo, tyjo. Nechal bys mi, jo, seš fakt hodnej. Tak jasně. Už mám vždycky. Já bych se roztrhal pro kámoše. Jo? Tak jo. Tam věří si čilej. Já už ho ničím. A doktor? Okay. Nebo to nebyl doktor? Vypadá, nebo ne? Měl plášť, ne, tak není. To byl doktor. Ne. Ono to vypadalo jako, že měl nějakou tu, ale ne, není to doktor, je to obyčejný zevlák. Co je tohle? Payload rifle, jo? Těžká. Počkej, a tohle to je? Advanced Combat Weapon. Počkej, co to je, vole? Zajímavý. Ty krávo! No tak to chci, to je nějaká brokovnice, ty vole, úplně nechutná. Tohle sněl, tohle asaltku, nějakou těžkou? Asaltku nějakou těžkou. Payload okay. Rifle. Kaž. Ne, nějaká, to je prostě ta, to je ostřelačka, že jo? Jo, já myslím, že jsme nějaká lepší třeba ještě. Tak hele, tadyhle je? Tak já se vyléčím. Medkita, tak já si ji vezmu. Parapara, já si dobuji ještě nábojky. Dobí si nábojky a já to tady zatím odsprcnu a jdem dál, ne? Ale tady je nějaká ta? No, prčic. Krajůvka. To jsem tam nechal já, no. Tak to si vezmu. Já mám vždycky jenom tu neautomatickou M16, tam ještě je trochu. Sakra, kámol. Kámoluko. Ajaj, tak jo, tak jdem do ní. Ty krása. Ty vole. Já tam pálím elektrickou. Ty krávo. To bude nice. Jako bezvýhet, ne? Ale ta brokovnice, ty vole, je dobrá, ta moje. A to je normální, to je primárka, ty vole, to není jako žádná special. Oni myslej normálně, ty. No jasně, to by, víš co, to by bylo hrozně náročné, kdyby tady zůstali ty mrtvoly potom. Ani. Fuj! Dolů padnu. Mě tady oprsknul nějaký šupák, ty vole. Ten dezinfukátor. Dezinfukátor. No já se musím vydezinfikovat. Kryj mě! Dobrý, děk. Vole, běžte do hajzlu. Si myslíte, že jste, vole. Hele jo, musíme jít. Okej. Okay. Asi ne, jo, musíme. Já si tady dám náboje. A jdem. Já si vezmu granáty. Ty nejdeš, nebo co? Jdu, já jsem ještě dostřílával zbytky. A dobijím si, tak jo. Tady to byl druhý vchod, ten se vlastně zavřel. Tady jsou nějaký dobrutky, jo, když tak, kdybys chtěl. Aha. Oh, bulpu. A tady taky. Já zkusím bulpupa. Zkus. A vezmu si... Ne, tohle nechci. Granátomet.
O, tadyhle. Bavka. Heavy shotgun. Sniper. Kdybys chtěl. Dobiju si tohle. Sniper rifle, tohle z toho. Já mám teďka granátomet, tak já se nechám. Jako dobrý věci tady jsou. Hmm, až se trochu bojím, proč je tady tolik. To jo, no. Ale zatím, jako, zatím pohoda. Jakože tady je nějak fakt moc, jo. No, nějaký Advance SMG, když tak. Ty vole, jo, to je ten. Čak. Jo, bubu taky není automatický, ten tří dávky, no. Mhm. A, já se tady ten. Charger. Si tam vem to Advance SMG, co tam tady leží. Jo. Ty vole. No, já jsem nějaký chcíplej. Ani nevím, jak se tak. To tak rychle stalo. Ty vole, sorry. Střel do svýho. Já jsem nějaký stavl. Já se vylečím. Vyleč se, já tady... Ty vole, Ivan je dost dobrý tupoň. Prosekám křoví jak křoví. Křoví jak křoví. Kdo ví jak křoví, ty vole? Čekej, co to náboje tady jsou asi? Tak nevadí. Tady jsou náboje. Ještě mám jako, ale... Tady jsou náboje. Víš, vždycky když odejdeš, tak... Tady jsou náboje. Já chci se dobít. Co je tohle? Brokovnička? Dobrý, já to používám, dobrý, jo, dobrý. Zatím. Hmm? Interact. Defend position. Ajej. A tady je ta, tady je. Poběží zase dole, že jo. Co tady je? Zase ten payload, jo, to je odstřelovač. Tak jo, tak tam vpálím trošku bombiček. Pum! Jak to tam, jak ohňostroj. To jo, no, ty vole. Krása, ty vole. A je pojdi, a je pojdi. A jdou z vrchu, jo, pozor. O, sakra, sičák, utíkat. Ty vole, výbušák. Oh. Tak jdem. Nějaký screamer někde tam je, jo? Je to tam. Já to aktivuju tady. Já jdu zabít screamera. Jo. Ty vole, ne, chytně ten. Hunter mi chytne. Já už běžím za tebou. Dobrý, vole. Dobrý. Jo. Dobrý. Cíky. Tak defend position stále, OK. Ale chcípni hajzle. Tak. Ty mu dá nějaký poink. Pytli. No, tak ho když tak potom vylečíme. To já moc neříct, že mi to hrozně baví ta hra teda. Je to fakt super, no. Je to jako prostě ty jo. A fakt mě hrozně čím víc to hrajem, tím víc mě štve, že jsme to začali hrát až takhle pozdě, mm-hmm. Tyjo, když už je to 2 roky starý. Ale dobrý už. Pojď. Ale běží další várka, ty vogo. Třeba, že tam se nedá spadnout, jo, nedá. Defend position, OK. Já tam běžím, jo, proto. Aha. Já tady otevřu bednu, hele, lékárna. Když tak já... Musí se vyleč klidně, nebo to. Nebo já Ivana vylečit, nebo... Jo, ty mu nevylečenej teda. Jo, nej, tak já ho vylečím. Ivan je chcíplej. Ivan je skoro mrtvej. Tak počkej. Jo, Timury ještě na tom ještě hůř, OK, sorry, jo, no. Jo. Já to ani... No vidíš, to tadyhle nad nábojema jsou ty, že jo? Jo, vidíš, já jsem se nikdy nevšim. Já jsem právě na to koukal, že říkám, že aká jako problikávaj. Ale když jsem si pořád nikdy nevšim, kde... Ty vole, těžák. Dobrý. No, poběží, no. No, jasně, no. Dobrý. Tak hele, asi jako jdem. Exit museum. Exit. Jo, probíháme s Pradem. Jo. Ty vole. Nice. Probíháme s Pradem, ty vole. Sergej ti zachránil. Tak. Popov, vole. Jo, tady jsme byli, jasně, já se zmu náboje tady ještě jenom rychlosti. Já taky. Protože vím, jak to dopadá. Přemýšlím, jestli toho Ivana má cenu léčit, nebo radši si ji nechat pro sebe, tyjo. Asi radši zatím si ji nechám pro sebe. A jdem ven? Jdem ven? Tak jo. Reach crash site. Du. Pohodička. Zatím celkem jo. Zatím celkem to je pohoda. Rozbuju ty talíře.
Talař. Pojď ty talařáku. Talis. Rusky talis. Taratatatatat. Chlapci, běžíme, jo? Běžíme. Jo, jo, běžíme. Jsem za tebou, kámo. Já chápu, že tobě to běhá trochu hůř než mě. Já mám nějaký kilča navíc. No, no, no. Já jsem taková ladná, svižná žena. Tak, Creeper tvej, ty vole, zase malem na mě vyhupnul. Jsem zvedej, o kolik budu mít zase víc zabití než ty? Pak já to řekneme ve videu. Jo, jo, jo. O, ten vrtuň. Ajajaj, kámo. Havarovanej. Tady bude se nějaký bránění. Jo, jo. High voltage. Střelačka. Dá... Tady, jo. Jasně. Odkaď půjdou, ale? Tam zase nebudu nějaký, já to zatím jenom takovej... Point. Uvítací vlna. No asi odsaď, protože tadyhle můžu dát high voltage, tak já to dám. Uvítací výbor. Uvítací výbor, jo, říkáš. Hele, tadyhle, jo, tady je granátomet a těžák. Aha, já nic nemám, takže cokoliv. No ne, to je tady už daný, mortál. Jo, tak. Jsem se neudržel, jsem z toho spadnul. Drž hubu, krávo. A tadyhle jsou náboje. Hele, tadyhle máš tu automatiku, podle mě. Jo. Si myslím. Lékárna, super. Tak co, já vylečím Ivana? Vyleč Ivana. Vylečím Ivana, vezmu si lékárnu. Assault karabin, jo, to je ta... Je to ta automatická nebo neautomatická? Neautomatická, bych řekl. Neautomatická. Nebo nevím, můžu to zkusit? Tak vyzkoušej. Ale jo, automatická. No vidíš. Hnedka vedle máš náboje. No jo. Tak jo. Neřvi tady. Dingo, tebe není zvědavej. Ježíš, to je super. Co je super? Helikoptera posíkaná od té krve od toho rotoru. Jo, no jo, ty vole, ňamutka. No to je krása, ty vole, jo. Padali z nebe. Hezky pěkně. Ajaj. Tady stojí nějaká ta? Tady stojí nějaká ruská děva? No, teď já jsem s ním mluvil. Jo. Já ji chci zabít. Hej, počkej, mám se zavřel dovnitř. A co my jako? My budeme bránit, Lukáš, že to je klasika, vole. Se tam zavřel a vybítali. A tady další věc, jo, na obranu. Jo. Tak. Já nevím, odkud oni budou chodit, tak já zkusím... Tak, já mám taky, já mám turetu. Ty máš turetu, tak dej někam turetu, já mám machine gun totiž, víš? Tak já dám turetu... Machine gun, tureta tady nahoru. Ne, to je machine gun všechno, to je jedno, kam jí dám, to můžu dát i do toho. Já nevím, tak kam ti to povolí, tak tam jdej někam. Ne, tak mám machine gun, aha. Tak já mám... já mám turetu. Jo, no to pak tureta. Já turetu dám na druhou stranu, jo, jakoby. OK. Tak pojďme. Vy saláti. Sičáček. Hele, na týhle lodi, tadyhle, z obou dvou stran, je ten mortár. Ojoj. Dobrý, zásek. Ty vole, nevím, teďka sekam. A těžák, jo? Asi to odstartujeme, ne? To nemá cenu tady čekat zbytečně. Já se vylečím a jdem na to. Jo, stojíš u mortáru a u těžáku. Jo, já vím. Já teď zabijem toho. Tak jo. Huntera. Klidně bych tady zkusil zůstat tadyhle. Defend tak, helikopter. Tak budeš... Čo na druhé straně? Já bych přebíhal prostě, no. Jo. Protože tady třeba není těžák, víš? Tak uvidíme, ale jdu z mostu, takže... Já bych možná byl mortára. Jdu z mostu, jo, OK. No tak já tam jdu pomoct to. Ty vole, tak já tady vezmu ten těžák. Ty krávo! Napravo je ten ta elektřina, jo? Dobrý, už bouchnu za náma. Ty vole, oni jsou tady u nás, ty vole. Ty krávo, těch je. No tak to je hustý. Ježišmarja. Já budu krosit tady toho zónu nahoru. Jo, no to. A ono stejně jak jsou i zezadu, tak... Jsou všude, ty vole. Mám mě ten? Jo, já tě se snažím tadyhle. Aj, a já jsem třeba léčit, já mě. Ty vole.
No to ale, jak jsme říkali, že z začátku pohoda, co? Potřebuji zvednout. Jo, hned to bude. Dobrý, už jsem zvednutý, pojď, pojď, já se healnu. Ty krása. No a ještě musíme to dostat od helikoptéry, super ty vole. Aby nezničili jí. Já už jim tam pádím. Á, ty vole, no tak to je hustý. Timbun se tady válí. No tak to, kámo, tak to nevím, vole. Já jsem no jako slušný teda. Jsem skoro mrtvej. Jo, tamhle screamer. Wow. Dechni. Ty vole. Tady asi není nikde lékárnička, co? Už jsme všichni mrtví, ty vole. Lékárna. Yes. Jedna. Ty krása. Doplý náboje. Je tady někde nějaká ta? Těžká? No. Ne, těžká tady není podle mě. A Lukáši? Aha. Už jdou zase. Já doplňuji ty. Jo, tady těžká byla někde tamhle a to byla ta odstřelovačka. Ta lepší odstřelovačka než nic, jo. Já jdu do nich zatím je sekat, no, to je docela takový... relativně účinný. Ještě jak se fakt bohání, jakoby automat po nich. Ale život velký, to těžký. Úplně na zbyt. Ten nás stejně trefí. Cože nemáš na zbyt? Já jsem ho zabil. Že nemám životu úplně na zbyt. Jo, to ne no. Já jediný mám, protože jsem tady našel jednu lékárničku. A sobecky jsem se vyléčil, takže... A jízlík jeden. No jo no, tady zabijím nejvíc, vole. Tak... Ajaj, bombič. Bombič práskač. Když zabijím nejvíc, tak jsem se vyléčil. Přesně tak. Hele, co no, nám běříš, tak to ber si průběžně. Tak jestli je to lékárnička, tak se vyleč. Ne, je to Hevita. Ok, hele, tak... Bude to ostřelovačka aspoň. Vem si ten druhý těžák tady a niče, jo? Jo, jdu na ně. No, ty krávo, je toustý, jako. Prostě to Ledford neznadíš takovou vlnu, jakoby. No, v Ledforde takováhle vlna není, no. Ale to samozřejmě jako neříkáme, že je to lepší než Left 4 Dead, to ne, ale jakože... Je to trošku každý jako tak jako něco jiného, no. To ne, jako je jako hodně akční. Jo. V oboje je to jako hodně dobrý. Byla to lékárnička? Nebyla to lékárnička. Ne, to byla odstřelovačka. Jo. Krávo. Ty krávo. Jo, ale bouchací, pozor, odstřelovačka takováhle. Jo, aha, no tak super. Proto je těžká, ona byla asi, jo, tak jsem jo, myslel pičky. Tak... Šestkrát je hotový. Defend helikopter, máme to hotový, ty vole! Cajk. Ty krávo, my jsme úplně. To dali! To je cajk, to nebylo, normálně po té první vlně tady jsem to nečekal vůbec, že to dáme. Krása, krása. I'm alive? I'm here. No. No tak jo, přátelé, tak se posunem. No taky mi to přijde podivný, ale tak to jsou ruský helikoptéry, víš co, to je jako úplně někde jinde než... Třeba je v pohodě, třeba jenom kouří se z kabiny, ale... Jo, teď pohoda. Nevím, si budeme povídat za helikoptérou. Tak tyhle levely, jak budeme v helikoptéře. You and your team stay in the sewer with Svetlana. Watch the tunnels. We'll scout ahead and let you know when it's safe. Tak já nevím, člověče, tak jako z helikoptery se stal... pizza auto, vole. Ten žikulík tady. Tady je pizza auto. Pizza auto a tady je Lada. No, taky dobrý. Tak jdem, byla zima asi, no. Tak mi se taky oblíknou do trička, jenom že jo. Tam to bylo úspěšný, musím říct. Úspěšný. A mi to vydrželo, Lukovi to nespadlo, což je vždycky úspěšný. Vůbec o tom nemluv, ty vole. Nic takový, nebo si to hra uvědomí, vole. Já jsem zapomněl spadnout. Fajn, co to tady leží? Pick up breaching charge, ok, tak mám breaching charge, jo, kdybych si vzpomněl. Bitching charge, já to určitě zapomenu. Tyhle pozor, auto až hoří, vole, oni bouchají ty auta. Pěkný. Ne, velký. Nevidím velký, jo, tohle, bouchák, ne, nebo kdo to je? Ne, bouchák, chyták. A že červený, ale ty vole, ten, kámo, tady jsme. Dá se mu hnout. Bull. Dá se mu hnout. Fuj, smrděch. Smrdí až za roh, až hodnou, kitky. Ne, já hořím, ty vole, vyválí se ve smrti, krávo blbá.
vole. On skočil do stropu. Hele, tadyhle když tak ten, granátomet heavy. Tak jo, pedu si ho. Až jsi z toho zakuckal trošku, co? Hele, breaching charge. Tady taky, breaching charge. Tak já nevím, no ne, kam. To jako, že máš použít breaching charge. Tam, no tam taky byl. Jo takhle, aha, jo, já jsem se... Ale tohle byl nějaký hlavnější. Tohle je SČ, že jo. Tak, jak jste na tom? Tak já se vyléčím, já jsem jedinej zraněnej. Vylece a do vítahu. Bum. Bumiky bum. Aha. Ty vole. Ajaj. Ne. Dobrý, dobrý, dobrý. Nice. Ty bojím, jsou z strany, tady lezou nějakýma dveřma. Aha, aha. Já se tady postavím ke dveřím a budu tady. Budu tady očekávat. Dobře, dobře. Ajaj. Ajaj. Jsem myslel, že očekáváš, Lukáši. Debil. No, když on ke mně běží a bouchne mě už jího. Ajaj, pomoc, pomoc! Jo, je krása. No tadyhle jsou hřvouni. Nice. No, co je tohle? Tyhle. Nějaká chvíkínka zavřená. To je ten vý... To je ten... Ta, to je ta infikovátorka, no, ne? Jo, jo, to je ta infekční. Tady náboje u mě, granáty, nebo to, co máš ty. Když tak nějaká karabina. Co se ti stalo, ty vole? Mě, on byl u mě ten silnej a jak, jak mě hned položil, tak ho zabili, takže. Jo, tadyhle jsou náboje. Tady bazooka, říkal, no. Náboje budou potřeba. Náboje asi a, budou potřeba. A co je tohle? Nějaká karabina tam je. A je tady lékárnička, tak se vyléč a vem si. Jo, tak jo. No máš nejmíň, tak se. Nejmíň, ale i tak pohoda. Ty vole, co se stalo? Nevím. No my. Tady budem bránit asi, co? Jsem se volečil a stejně mi tam nepřidal život. Tak... Protože jsi volečil někoho, vole. Aha, no protože jsi ke mně asi postavu tuhý. Tak to tam vidíš, ne, že léčíš někoho. Ale já vidím, ale jsem léčil fakt sebe. No neléčil jsi sebe, léčil jsi někoho, Lukáš. Já jsem v pohodě. Zatím. Musím je chránit, jo, ale. Mám tam hodím pulza. Já jdu chránit tady. Ok, já chráním tu hlavní chodbu, tu, kterou jsme přišli. Na ní mám namířený tenhle těžák. Paráda. Jo, pozor, tamhle nějaký screamer, nebo co to je, vole? Ne, to je ta infikovaná. Tak těžák vypršel. Ale dobrý, myslím. Hmm? Ty vole, co to je? Jaký bordel tady padá. Jo, mimochodem, přátelé, měl jsem zabito dvakrát tolik, že jo, jsem měl. Jo, jo, ale neříkal jako předtím, takže. No, dobrý, no. Super, Luko. Hele, pozor, velký těžkej. Jím. Že předtím byl žlutý, že jo? Předtím byl žlutý, on nevím. Ne, teď je červený, jestli silnější. To víš, tak my se vylepšujeme, víš, tak... No, možná že je to tím naším vylepšením, že jo, vidíme, víš, třeba, že někdo z nás to má. Tomu nevěnula zase takovou pozornost, ale tadyhle když tak heavy shotgun, kdyby si chtěl. Já jsem si vzal bazuku, mě došlo, nebo tak, já se vám tak můžu shotgun. Ta je podle mě lepší, ta shotgunka. Já jsem měl předtím granátové, ten jsem vystřílel. Nábojů máš dostatek? Bereš si průběžně? Mám. Jo, dobil jsem si. Jo, protect, tadyhle tohle, OK. Ty vole, pořád se sypou. Ty krása, auto bouchlo. No, bouchne, ne, teprve, nebo bouchlo? Bouchlo. Bouchlo už asi. Jo. To je teda... Smraďovák a creeper někde tamhle. Já už jsem zabil creepera. Fakt? Přišlo mi, že tady prolítnu, ale dobře. On se tady plazlo, ani neskyli skočit. Možná tady byly... OK, tak já se dobil. Door is open. Door is open? Door is open. Door is open? To je jako nějaký lag, tyjo. Door is open. Door is open. No, tadyhle jsem nějak, nebo já si to klidně počkej, klidně ten tool si vezmu. Víš, tak tady je sekundárka brokovnice, Lukáši. Aha. Hej,
Já ji předtím ani nepoužil, takže... No, ona je dobrá, to je dvouhlavňovka. Hmm. Protect pořád, prepare defense, jo. Zase, ty vole. Furt. Tak hele, tak high voltage tady dám, jo? Polej high voltage, ještě někde si něco našel? Creeper. Ne. Nikde jsem nic jiného nenašel. Tady je nějakej. Jo, tady je lékárna, když tak. Tak jsi na tom nejhůř, tak se vyleč konečně. A vem si ji. To, co bylo v plánu už předtím. That's better. A tady jsou ty, no jako... Používáš ty tvé místo granátů věci? Jednou jsem to teďka vystřelil občas. Tak to používej, tak jako... Když jsou vlny hodně, tak... Tak odstartuju. Jo, já si to robiju. A můžem. Eliminate, tam je někde. Pál to tam. Nic, vole, jedu k vám spíš reči. Jo, tady se to dá asi zabednit. Počkej, tak já to tady zabedním. Je, super. Ty vole, hele. Ty krávo. Počkej, můžu mu nalít, ty vole, hezky. Výbušnej. Tady někde screamer. Wow. Syčivka. Dělej cítněj, potvoro. To jo, no. Pozor, velké těžké, jo, ale je na elektřině napojený. Nacucává elektřinou se. Ty vole, to je dobře. Ježišmarja, no nic, tak. Tak to chce těžák. To chce těžák. Já trochu tady usmažím aspoň. A tak vypršel těžák. Ty vole, on pořád žije, ten dobrý. Už dobrý. Taková halza tady. Co? Hrozný. Tak na tohle by bylo dobrý pokračovat ve Visera Clean Up Detail, víš co, že by si uklízal ty zombíky, ty vole. Ale já si tady jenom tu bazuku. Vím si, kterou... co chceš. Já se musím vylečit, ale máme hotovo, máme hotovo. Já se taky potřebuji vylečit, tak já se taky jenom vylečím, protože já mám pomálu. No, oni jsou úplně neschopný ty boti, ale. To mají jako z Left 4 Dead, podle mě si vzali. Jsou fakt jako úplně k ničemu, tady běžel banda zombíků, my jsme se léčili a oni... Zombík. Screamer, proč začínáš dál ten screamer? Já jdu zabít. Ne, nikam nechoď, pojď, jdem dál. Pojď, vykeš ty sen. Vole, jestli tam zůstaneš, vole. Neboj. Tak tě tam nechám. Teď ti usmaží ten plot. No. A jaký opozdílec. Kámo, tady už zábava skončila dávno. La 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 la. Obraz. Ty vole, screamer. Tady prohlas. Se mi povedlo, vole. Ale sekundárka, rukovnice. Já viděl ještě, jako, jak kdyby běhl po štěrek, tak hrozně utíkal. Ne, tady moje! Nebyla, kámo. Ale tady rozbít bar aspoň. Tak jo, tak paráda, jsi fakt pomocný. Ale zase budeš mít ve statistikách nejvíc rozbitých barů určitě. Já mám sice třikrát tolik zabití zombíků, ale ty budeš mít nejvíc rozbitých... Koukej na tohle chudáka. Proč pro mě stílíte? To asi bylo příjemný tohle. Tak já se vezmu plamenomet. Končí ten kulečníkový stole. Koulečník. Ajaj. Vidím. Těžák. Je to pěkná scenérie docela, ale tady teďko. Hele, assault. Vole. Ne. Good. Sekat. Aj, půj, smrát, utíkaj. Co? Segal. Ne Segal. Segal. Ne Steven. Ne Steven. Takže jo, má Putin rád, víš, to jsou taky, oni jsou dobrý kámoši jsou... s Putinem. Tak. Segal. Jo, tak jo. To nevíš? Nevím. Tak jsou no. Asi jdem, ne? Pomalu nějak zkusíme. A tady je ta. No, tak defenses. Tak to měla tady nahoru asi, ne? Ne, já bych to teďko nikam nedával. Až tadyhle máme někam jít, tak uvidíme. Tadyhle se to potom dá položit. Kouknem prostě, co se tady má udělat a potom když uvidíme, že fakt budem na místě, tak bych to tam dal. Teprve. Nemáš breaching charge asi, co?
Nemám. Ta ozvěna tady úplně krásná. Tady když tak jako potom je, no. Aha. Třeba najdem. Třeba najdem. Třeba jo. Než pojdem. No. Snad nepojdem. Čekej tady. Mám Breaching Charge. Ne, co to je? Nějaký virus. Virus Charge, jo? Hejle, nějaký heavy. Nevím, kam se to, se to tak hází, nebo? Jsou náboje. To se asi kam pokládá, jako. Hele, náboje lékárničky, chlapi. Jo, tady jsou taky high voltage, tyhle, tady toho je. Super. Tak tady budeme nastražovat, no očividně, jakože. Asi se musím dostat tady na to místo. Find the radio! Radio Gaga! Radio je pak zajímavé, jak hodím to pak nějaká prostě něco, jako bylo v Left 4 Dead, taková ta virus bomba. Ten, víš co? Mm-hmm. Ale jako, mám to tady, ale nehážu to ničím. Hold position! A běží nějaký šupák. Hele, já tady nám to je ta naše, není šupák. To je ta naše banda, no. Banda šupáků. Kámo jde. To je celá banda šupáků. Ivan je nějaký tuej, ty úplně. Tak v týhle zimě, jaký by si asi chtěl bejt, vole? Než tuhej. Tak, Ivane. Nebudem bránit určitě tady zase. Ivana jsem volečil, a on je... Proč tam to neukáže životy, ty jo? Vidíš to? Máš furt málo, nebo já vidím, že jich má málo furt. Já jsem zvolečil sebe, ne? Ne, já jsem fakt lečil jeho. A mě to taky nepřidalo. No, tak máš pořád lékárničku, tak si asi nevolečil nikoho. Lukáši, ty nějak nefunguješ, ty vole. A dělá se to, co chce, tady. A ne, to není pravda. Opravdu. Víš mi, prosím, že? Ne, nevěřím. Nemáš nějaký ten ještě, ty máš ten special, tak to někam polož, ne? Jak, já jsem čekal, až kam půjdem, viď? Tady budem bránit, podle mě, ne? Tak já to položím na... Search breeze for... Někam to prdním, ale protože tady budem... Tady je mi. Shingana. Vole, smraďoši hnusný. Hele, a musíme to, musíme jít pro nějaký to, prohledat těla s rádiem. Oh. Tak já tam pomalu jdu, jo, po schodech tady. Aha. Ty vole, těžák, do prdele. Pozor, běž, uhni. Jo, to je Ivan, aha, jo, tak nic, dobře. Jsem myslel, že to seště. To je marný. Když na něj střílíš jako zepředu, tak vydrží prostě hrozně moc, no, zezadu vydrží málo. Mm-hmm. Tak hele, prohledávám těla, jo, teda. Prohledávaj těla, tady. Aha, halo, nemusíš jít, stačí, když to sestřílíš ze zhora. Já jsem byl na BBT. Na BBBB. Opravdu. Věř mi, prosím tě. No, když jsi se byl nade mnou, tak to by bylo ideální. Tak. Prohledávám. Ah, fáda. Fáda. It's fáda. Nic. Nothing heal. Nothing heal. Nothing heal. No, to je nějaká... Je ten bzučí. Bzučák. Tudy. To je tak kůž, no, ale jako ta je taková naprd. Keep searching. Nothing here. Ty vole. Bez nothing here. Nemáme breaching charge. Kde seš? Dole, já slyším takyho velikána. Už zase jdeš blbě, už tam už je to hodně. Už prostě. Já bych se nehledal, jsem se ti ukázal. Já takhle, jsi hodnej, no. Tadyhle jsou nějaký bedny. Okay. Tady jeden spadl. Tak já se vyléčím. Vyléč se. A já lékárnu se pám. No tak když ses nevylečil, tak to je jasný, že jo. Jsem vylečil kámoše radši. Jo. Tak mám nějaký no, další defense kit. Tady je žlutá barva, když tak. Žlutá barva, tady budeme muset potom jít. Aha. Vidíš, jak si to pamatuješ z minula. No jo, tak. A tady další ten, nějaký tool, jo. Jo, vidím. Tak jak otevřu tohle. Mortár. Tady když ta karabínka, kdyby bys chtěl. Tak ta dám někam mortára. A já je mortára. Jo, tadyhle jsou náboje i lékárny. Takže super. Kam lezeš, trubo? Je další bedna. Co jsi to wow. Advanced SMG. Assault karabin.
Ta automatka? Jo, myslím, že je, a tady jsou další nějaký věci. Breaching charge nemáš pořád, předpokládám. Nemám. Ne. Ok, tak mám toto, bohužel. Mám ten klíč, jo, k tomu rádiu. Mm-hmm. Super. Tak hele, tak teď to tam asi musíme stejně donést, tak asi jdem. A pak tady budeme nějak bránit, ne? Myslím si, že to tak bude, když vidím těch zbraní tady. Jo, tudy neprojdem, aha. Hla. Tak tudy musíme. Zpátky kolem ostnáče. Jdeš? Du. Kynu ti pozadí? Kynu ti pozadí. Vykynu ti pozadí, ty vole. Já chci pustit tu bambu. Bambu. To je fakt, tohle je tým, ty vole, ty se vždycky někde zavřou, vole, a tam dělají a my oddřem ty věci. A pan skrýmovník. Prepare defense, vole. Hotovo. A je tu hej. Já to dám sem. Obouchlo, zabili tu druhou dobrou. Máš něco, tak to někam polož, ne, tu věc. Já nic nemám, já to nemůžu použít, já tam vedle lékárny. No teď jo, to je na položení, že jo. Ale to je jako, já to mám na zádech, se na to podívejte, prostě zelená jakoby bombička. No. Ale já to tady nikde neviděl právě položit to. To byla prostě jak, to prostě byla jako granát, jenom prostě s tím. Já ti prostě nevěřím, kámo. A já to fakt, já nevím, jak se to používá. Lekárnu mám na čtyřku a tohle mám prostě vedle vpravo, no. No to přesně. Vpravo? Vždycky vlevo, ne? Ne vpravo právě. Aha. Vlevo máš to, co fakt sebereš, to, co já můžeš použít, vle. Ale vle vpravo já nevím. Nebo jestli třeba, tak... když nebudu mít lékárnu, jestli mi to naskočí místo lékárny, ale... To nevím, to je divný, že jo. Ale já to odstartuju, jo, teda. Jo, zatím to nechci testovat, zatím život jako mám. A... Uvidíme. Hele, jdou zvenku, jo, teda. Aha. Možná mi pojď pomoct. Du. Bádím. Jsem skočil tady si schodu. To jsem trochu dole, teda. Jo, to jsem tady úplně nemám hodnou pozici. To je jedno, Lukáši, prosím tě, střílej hlavně! Než zase... No protože jsem jist... To bude zase zabitej. Ty vole. Ajaj. To musím na hlubu zekovat toho spradu. To tam nějaký byl veselý zombík, vyskočil si, to bylo hodně. 5 metrů do vzduchu, pohoda. Já na to mám. No to jo, no, ten na to měl. To taky. Ten na to měl, hele, tam něco hoří. Co to tam hoří? Ojoj. A do koho biješ, ty jeden saláte, ty vole, ten taky dobře bouchnu. A pečínka. Jo. Jo, dobře, že jsi prorazili plot. Nice. Wow, hustý, tam je ještě nějaký. Nejde si dobít náboje? Půjdu, já tam jsem chtěl jenom toho posrance, který ho tam máme eliminovat, ale... Dopálit. Ne, screamer ne. Já jdu za screamerem. Jdu si dobít ty náboje, protože nemám. Tak, okej. Kole zelutit screamerem, bláznivý. Tam někdo sejme, že jo? Nahoře jak posera. Neboj. Já se o sebe postarám, kámo. No, já jsem mluvil o sobě. Oh, protect. Protect, ajaj. Okay, tam ajaj. Někdo, jako myslíš, že tam na něj asi někdo útočí totiž, tak pojď. Pomoc. Jo takhle, sorry. Co tě, kde seš? Vevnitř, tam u nábojů. Ty vole, co tam děláš? A ty ležíš jenom, ne? Už jsi v pohodě, jakoby, relativ. No, jenom potřebuji zvednout. Jo, jdu tam. Ubíhá mi pomalinku život. Přestávám vidět. Jo. Jdu, běžím. Jsem mrtvej. Dobře. Ne. Jo, jsi mrtvej. Potřebuješ pár vteřin. To pak se ze mě stal zombík. Jo, stál, no. Aha. Za chvíli budeš v pohodě. Nebo se jo, objevíš. 45 vteřin. Já to ještě paně nikdy... Jo, dobře. Defend position. To bylo rychlejší, než jsem čekal. Paráda. Jo, protože byl checkpoint, víš? Aha. Ono asi, když je checkpoint, tak se to respawne. Jo. Jinak venku byly ještě lékárničky, já nevím teda, jestli byla ještě nějaká další bitva. Ale krom toho, že jsem umřel, tak v pohodě docela. Get to the exit point. Jsem to právě ještě neviděl, že by jako... Jo, mně se to stalo vlastně minule, co? Hmm.
To tady ze mě vypadlo, lékárna. A z tebe se stal zombík. Je krása, tak počkej. Krásný. Kudy jste šli, sakra? Tankem? Jo, jo. Tady. Pium, pium, pium. OK, hele, tak já se budu postupovat důlní. Pojď, tady bude konec. Konec mise, si myslím. Sičák. Ty jsi taky sičák, Lukášku? Já mám bazoučku. Bazoučku? Pojď. Paráda! Je, jsem máme! Si jednou. Tak jsem zvědavý, kolik bude mít zase za Viki, Lukáši, co? Ty jsi prostě rychlejší, no. Ty to vždycky vpálíš a já se ním zdržu s těma zbytkama. No, můžem to divákům teďko projet? Já dostříváváš a... Ty zbytky, víš? Vždycky ty největší vlny a já ty zbytky dodělám. Jo, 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 no tak takovýhle kámoš, fakt mám rád. Jo, já jsem to, mě se to ještě načítá, to je pro jednou se ti načetlo něco rychleji než mě, ty vogo. Ty máš fakt nejmíň? Ty vole, děláš si ze mě prdel, Lukáši, to není normální, ty vole. Careful, Dr. Petrova. Stay behind us. The bunker door should be hidden just inside this tunnel. Let's go. We're vulnerable out here. Woohoo! Je, koleje, Luko, koleje! Jo, jo, kolejíčky. Noha má stírám ledy na kolejích. To nějaký... Tenhle taky stíral. Ty vole, tak nějakou úctu k mrtvým, ne, sakra? To už je kus ledu. Tak úctu ke zmrzlinám, sakra. Oj. Ty vole, pršej, chlapci, užijte si to tam, já jdu, ty vole, ne nic, chlapci, pojďte mi pomoct. Rozlámali, Gabi, Ježíš, ty jedna, vole. A ještě tě rozlámali. Ježíš, to je ňamutka tato hra, to je fakt něco, ty vole. No, jak jsem na ní pálil a jak jakoby klekala na koleno, víš, jak umírala, tak než klekala, jak jsem ještě ufik hlavu. Jo, jo, pro jistotu, že jo, no, jestli. Krása. No, všim si z toho metra? No, je to metro, ano. Jo, to je vlastně metr, který zjel u nás, že jo? Jo, no, starý whisky soupravy, hustý. Starý whisky soupravy. Whisky souprava. Whisky souprava, jo. Stay here, Mr. Popov. Co? Tak. Nic, je tak, tam jako na, jo. Na začátku tam něco říkali, viď? Jo, takhle, jo. Popova, ale nějakého jiného doktora. Popovína. Doktora, Popolín. Popolín. Pojď ty holka naše, kamarádská. Potřebujeme moc. Jo, no jasně, my máme to. Nemáš breaching charge? Nemám breaking charge, ne breaking charge. To je jaká ne? To je nějaká písnička, ne? Pozor! Sviňák, hnusnej. Good, já good. Jsem se raději pustil rukama holýma. A je, tady druhej. Chuligán na mě tady. Chuligán, ty vole. Tamhle pršej ty. Zombádi. Víš, proto máš víc zabití. Já jsem tady s nima jenom mačetou sekal a ty jsi tam vystřílil mezi tím ten zbytek tunelu, takže. No a co ti brání se mnou vystřílet zbytek tunelu, Lukáši? Ale to ne, ale tak když střílet nepotřebuju, tak já se do ní vrnu rukám, mě to baví. Jo. Když se to dá, když střílet nepotřebuju, to je ono, to je tenhle tvůj přístup, ty vole. Když střílet nepotřebuju. Tak hele, kdyby tam byla hromada, tak po ní pálím, viď, ale když tam bylo pár, tak jsem tak jenom... Tak to uvidíme, kolik pár jich tam bylo na závěr, hele. Akorát mě došly náboje teda, mimochodem, no. Jo, tak tvrdo. Ej. Tak protože Charger. Já střílem, Lukáši, víš? Já střílem taky, ale my jsme tady zadu. Já jsem infikovaný. Říkám, že nic nevidím. Ty vole, vůbec ke mně nechoď. Já už jsem si myslel, že to máš za sebou, Lukáši, ty vogo. V tom tmavém tunelu. Tmavec, dlouhý tmavec? Není moc vidět. Já tady spadnu na ty kolena. Kdy to sakra špatně jsem dopadl. Já umé kolena. Kdy to nehá mě nenápadně, ať ho mě nevidí. A sakra. Jau, jsem měl úplně zubata frčic, tyjo, tohle, ježišmarja, ty vole, to je krása. Ha, tak, dobijem si. Pong. Náboje? Jo, super, paráda. To člověk potřeba, když mu zbylo do pistole 13 nábojů už. Jako už do pistole, jo? Už je do pistole, no, ano, já teď střílím, Lukáš, střílím. Tady je motorovka. Jo, já mám nějakou tu výbušnou, ty vole. Zabijeme tě. Musíš říct, já jsem to neviděl.
Aha, já jsem se dělal, když... Ne, já jsem nevšiml jsem si toho minimálně, víš, takže... Mám elektrikařinu. Elektrikařinu, tak asi tady budeme... A tu motorovku, já nevím, taky vyšší. Někam plácni elektrikařinu, protože máme prepare defense. Já nevím, tak tady možná ji necháme. Nevím, to je jedno, někam jí dej, ono to tak poslouží jo. Asi svým účelu. Tady jdeš tak tá, jo? Těžká shotguna. Já si beru motorovku asi. Dobře. Tohle slyším. Už lezou. Když oni lezou tady, vodíkají do spoda. Jo. Ale je to pěkný metro, ty vogo, docela, co? Co? Že to je pěkný metro, říkám. Jako, jo. Jako celkově ten... To prostředí tady, že je pěkný. Je. A už se smažej, Měl by si zahrát ten hrot, tu českou hru novou. Aha. Od Spiti hněva, která začíná ve stanici kosmonautů. Ajaj. Těžák. Dobrý. Trochu tady zkrsil Ivánka. Váňo, Ivane, se podívej na mě, šo ty mám vyšší, Ivane. Ale jak se pěkně smažejí. A jsou celé hedvábné. A jsou pečené. To pomátíš ty. Ty to tady proloze, usmažíš se, ještě dobře začne sekat pod tvoje. On ty mrcha, co? To dovoluje jako. To je hrůza dneska, ty zombíci, co? Hele. Ne. Ze zhora, jo, pozor. Já jsem infikovaný zase trošku. Musím. Padaju. Padaju, ty vole, jakože. Je tady někde ten? Tamhle, já jdu pro něj. Scream ne, vole, přestaň tady pištět. Rest in peace. Aj, Hunter. Jako moc, na tobě? Moc. Jo, zase. Co mi teda dal, teda. Ty vole, ta moje postava, jsem někoho zabil a on, ta moje postava tím... Rest in peace, ona řekla. Ne, jsem se našel healovat. Jeden ke mně přibyká, ubalil by. Ty vole. Ona řekla rest in peace. Rest in peace. No, takovým jakože tím ruským přízvukem, že jo, tak... Rest in peace, ty vogo. Hele, docela jakože... Docela hardcore. Jo. A jako nevěděl jsem teda nikdo lékárny. Nevšim jsem si. Jo, asi tam nejsou, no. Mm-hmm. A ty nemáš jako lékárnu? Ty ses vylečil. Já jsem se vylečil, když vidím Ivana, že to není úplně nejlíp. Tak to je Ivan, jo. To je klasika. Je prostě. Jej. Těžák. Hele, střed do nohou, jo? Nebo do nějakých... Nebo do zádu. Do zádu ideál úplně. Aha, já musím. No, on tam má obnažený místo. Já mu střel do nohou a ono přestal mlátit, ale furt stál jako na místě. Jo, hej, tak já si dobiju náboj, asi musíme jít, kámo. Já taky dobiju, já jsem prázdnej, já mám pistoli. Jo. Tak pojď. Moment, já potřebuji i do tohohle. Ne, to se ti dobije všechno, Lukáši. Jo. Náboje se ti dobijou všechny. Rest in peace. Musíme... Krása. Ty vole, ne, výbuč! Jo, přímo u tebe, já jsem koukal, u koho je. Au. Výbuš. Tak jdeme. Docela jako dost bylo teda. No. Jo, hodně dost jich bylo. Co si budem? Tohle se tady spavnuli ve skříni nebo co ty, jo? Tady je granátom, když tak. Jo, tak se ho klidně vem, jestli chceš. Ale lékárna, tak já ji beru, když tak. Jo, jasně, v pohodě, to si klidně vem. Ale já mám tu motorovku, takže asi klidně, jestli nic nemáš. Nemám, tak já se ho vezmu. Já jsem teda již nepoužil, ale... Jo, to je super, no, že si nepoužil, tam jsme chcípali. Je ráno. Ten screamer tam furt bude. Kašli na něj, pojď, hele, tadyhle. Tadyhle se dostaneme to a budeme zavřený. Tak já se vylečím zatím. Pojď. Já vím, já tady střílím do tý. Infekticity. Infekticita. Tak jo. Good. Tak. Huh. Good shit. To jo, no. Tak čau, hoši. Interact. Rest in peace. Ajajaj. Budou se ty troubové? Jo, oni se tady objeví. Hele, turetky, koukej. Tam po nich pálí hezky, no jo. Pěkný. I ty turety budou mít víc zabití než ty, Lukáši. To je možný všechno. Je všechno, je to možný. Je nejhorší, že to ani nepopíráš, víš? To ne, no, tak. Tak říkám, asi když je potřeba. Jo. Když není, tak se tak jako potácím životem. O. Furt je tam lezeš. Nejsme v nějaký továrně.
To byla na čokoládu. O, dá se to rozstřelit? Já jdu radši od toho. jestli to udělám, tak ale budu dál teda radši. Já myslím, že to nejde. Ty zelený? Ty zelený podle mě nejdou. Nejdou. Ty jo, docela večka. Nechtěl bych tam hupsnout. To jo, no. A chtěl bych tam schodit tady ten bar na tu vodu. Pojďme. Co to je, že vrtíš tady? Je krásička, je nějaký pootevřený dveře, nic, OK. Jde po nás, nejde po nás? Ukáž, že všichni jdou po nás, si myslím. I ty turety. I ty turety, aha. Wow. Jak se to tady vždycky hnedka rychle zvrhne, co? Pohoda, najednou tady máš na zemi 30 mrtvol, tyjo. Sebe jenom se ze všech stran? Jo, no. A kurňa, pozor, tureta jde po nás. Já vím, že tam budem, se asi, obejí to asi. To nepůjde, to, já to proběhnu a zase jí zneškodním z druhé strany. Jo. Já z něj budu tady krejt, lehce. Tak jo, je naše, můžeš. Okej. Okay. Kámo jde. Je dobrý, že je to aspoň znázorněný tím laserem, víš co, že? Jo. Advanced Combat Weapon. Co to je? Jo, to je ta super brokárna, to... Chceš jí? Asi dobrý, já si možná vezmu tu tvojí, jestli... Jo, tu mojí, dobře, tak jo, tak jsme si to hezky prohodili. Paráda. Musíš to tady nechat jen tak ležet. Tady je další motorovka. Jo, tak... Hele, tadyhle leží... Jo, mrtvolo. Jsi někde daleko, dobře. A tadyhle jsou asi nějaký věci. Ne, tady je prázdno. Nicméně, tadyhle je sud vylitej a ten bude hořet, jo, když tak potom, když budeme potřebovat, když sebe. Super. Jo, protože tadyhle asi dáme interakt a řekl bych, že se začnou zbíhat. Jo. Asi jdem na to, protože tohle zbytečně. Ta. Já teda nemám z nábojů, ale. Hold for elevator. Snad nebudou potřeba tolik ty náboje. Ukaž, že ty nic, stejně nepotřebuješ náboje. Že stačí mačeta. A všechny rozsekám. Tak odkaď. Odvšat. Asi co? Odvšat. Aha, oni počkej, oni mám přijedou. Ne. Jo, zapalem. Ne. Smrádil. Zrovna tady na takém blbým místě jsme zůstali. Jo. Ani jim ten vojen nic moc nedělá. výbušňáček. Okay. Asi bych šel. Hej, pomoc. Dobrý. Jo. Timur mi pomohl. Timur je pravý kámoš. Jdem asi, radši. Creeper is dead. A další tureta tam je, jo? Já tam běhnu. Ty vole. Obětuj se. Nezareagovala, tak tě ani ubrala, ne? No, ubrala, protože jsem byl trošku vidět, ale... Ty vole. Jo, tam je ten. Hunter, vole. Ne! Dobrý, tureta mě zachránila, je to dobrý. Prčit. No, ale předtím mě asi nezachrání. Okej. Okay. Okej, jdu na tebe. Au, to neta, jo? Já jsem se si zneškodil. No nezneškodil ještě, tak dobrý, už je zneškodil. Já jsem se abych ti šel pomoct. Abych ti... takovou dávku. No, Lukáši. Medkita. Mutka. Já se rovnou vylečím. No, já se taky, já už tady... Jo, vyleč se. Já už tady pluzu. A oni ať klidně chcípají, to je jedno. To nemá cenu asi ani léčit, Lukáši, si myslím. Dole je taky nějaká tureta, já bych potřeboval náboje teda, protože to nemám vůbec. Já jí tohle předělám. Jo, okej. Okay. Pojde. Předělej. Tak náboje by byly potřeba, já už jsem na pistoli, no. Bambuje, ty vogo. A tady je další. Bambuje. Tak já předělám další tady. Jo, dobrý. Ty vole, dobrý. Tak, mám breaching charge. Co je tady, jo, breaching charge. Mám medkit. Máš breaching charge taky? Nemám. Jakože jsem viděl místo. To asi bylo to jediný.
Jo, viděl jsi místo, jo? Tak já to tam dám. Jo, jo, jo. Kde to je? Tady. Tak nějaký bote, pojď si k tomu stoupnu, tady bude výbuch. Tam by mohly být náboje, ne? Point. Chtělo by to. A jo. Nejsou. Do pytle. Medkit. A nějaký pistolky a brkovničky. Sekundárka, no. Tak. Medkit máš? Medkit mám, no. Tak já se jí vezmu teda. To si vem. No a no. Asi jdem. Ještě, že mám tu motorovku, aspoň teda z pistolí to asi. A tak si vem tu brokovnici tadyhle, ne? Tu sekundárku. To je sekundárka. No, tak jo, no. To je místo pistole. Tak jo. A tady je když tak nějaký sapíček, kdyby si chtěl, jako. Sapíček, sapíček. Tak jo. Aspoň budou nějaký nábojíčky. Jo, jo. A podle mě tam zachyty někde budou. Bych se asi, řekl, asi pročekávat radši, motorovku. Si radši jdem. Ale. A teď tě lek ty troubo jedem pomoc. Tady zmetek byl za rohem. Tak tady je hodně těch turetů, jo. A taky hodně zombíků. Kráso. Fuj. Aj, smraďo. Ne. Ta infikovaná. Infikovanější než normálně. Hele, tak jdem, ne nějak. Nějak jo. Jo, každý je minuty jo, to asi jedno, ne? Nejde, není to jedno. Já tady ty, turety. Jo, já právě, kudy půjdem, víš? Myslím, no, že tudy máme jít, protože, ne, tohle jsme otevřeli teďko totiž. Jo, jo, takže za tebou. No. Právě jsme tam zabili z druhé strany a... Tady, hele. Jo, tadyhle je ta bazooka, když tak, kdyby si chtěl. Stál na motorovku, takže... Zabuka. ňách. Hal jsem ti to nadal. Tak jo. Tak. Jseš drsnej. Opět breaching charge? Jo. Tady někdo zvrací. Proč zvracíš? Zvraceč. Zvracečka. Zvraceč. Spidál. Ty taky spidál. No zase tady. Opatrovejš, no, musíme až k nebesům stoupat. Jo, jsme vejš, myslíš? Nevím, snad jo. Já si myslím jenom, že jsme na druhé straně podle toho, že jsme jako stejně vysoko jenom na druhé straně. A? Slyším nějakýho... Ne? Zombíka? Tak ne. Taky slyším zombíka. To dá nějaký silnější. Jo. Podle řevu. Svině, vole, hnusná. Tě zabodnu. Lékaři, Lékaři bez hranic. Ale dej se... A náboje. Ale odstrčil jsem je od toho okna. Jo. Některý. Jo, teď už ne. Teď už to nefunguje. Ale jo, čověče, no, máš pravdu. Některý, jak jsem seknul, tak odskočili. Náboje, konečně. Nábojíčky, ty jsou potřeba. Jo, jako sůl? No. Activate console. A tamhle je ten. Co máme tady? Refill. To máme, já to aktivuju, máme všecko. Jo. Jo, oh, tady je ten. Já vím, no. A nějaký. Infikta. Jej, oni se dusej v plníčku, krása. Třeba je to léčí. Je to růžový hodný plyn, ne? Jo, tak když je to růžový, tak to musí být dobrý, že? Jo, viděl jsi krotitele duchu 2? Mám se ptát? Nějaký jsem asi věděl, ale já... Tam byl taky růžový sliz, ten byl taky hrozně hodnej. Jo? Je ono sněží. Pokud to není nějaký radioaktivní spad. Běž to vyzkoušet. Já? Proč já zase? Když by ti to, tak ty jsi furt ten první, co nás tady vede. Jo. Tu voc, tu máš? Tu z brokovnici? Tu výbušnou nějak, ne? Ne, to znamená nějaká, taková ta výbušná puška. No, ale je to dobrá, ajaj. Spousty věcí, ty vogo. Spousty věcí a spousta prostorů. A tady mám... jezděj. Mám autoturetu, tak já ji prdnu třeba sem. Okej. Okay. Ale ta karabína. Jo. Bude automatická. Tak, tady jsou když tak. Na granáty, tady bedna. Ajaj. Další.
Další medkita. Screamer. Dobrý. To byla Screamer a Charger běží. Přemýšlím, jestli to mám aktivovat jako rovnou, že stejně už běhají, nebo jestli tady máme ještě zkusit se nějak zabydlit víc. Co máme tady? Stun Gun Chargers. Tak to je ta tvoje, že jo? Jo, já koukám. Já vlastně mám. Lékárnička, to je dobrý, já se bude určitě hodit. Těžák nahoře, jo? Pozor. Spadnu. Jo, těžák. Myslím, že myslíš, že nahoře někde... Ale to by se říkal pozor samozřejmě, ale jakože těžký. Jo. Těžký samopálek, nebo kulometíček. To bych ti označil asi. Nic, asi to aktivujem. Protože... Hele, tady je když tak těžák, jo? Jo, označil jsem jo, tady, tady je to, očkej, já ji otevřu. Jo, tak to ji otevře někam jí první. A i tady raketomet a další lékárna, jo? Tady jo. Lékárny jsou tady různě rozesetý, jo? Takže lékárničky jo. By teoreticky, pokud přežijem vůbec, tak by nemuseli být zase takový problém. Tak co tu jde tu? Já bych jí dal zase. Někam jde, já to aktivuju, jo? Asi rovnou. Jo. Follow no, the mixing tak jo. Process. Řekl bych, kde budem, ale možná prostředku tady to možná no, ono teďko asi... Ty vole. Wow. Ty krása. Ty krása. Tako tamhle. To padá. Screamer, zabít ho. On leží, ale nezabil se, dobře. Jo, oni padají dolů taky. Ty krása. Do prčice, já jsem debil, já jsem začal házet granáty, ty vogo, místo toho. Sakra. Jo, jsou i dole tady. OK, já jim hnát. Mě to připomíná, víš co mi to připomíná? Ty krysy z toho Struggling. Se plní tady ta... A místnost, ty vogo. Ty, já jsem se jazdí pro ten, spíš ten, na ten raketomet, do to střídelní, pak jsem, u nás se pro ně jdu. Tak. Kde teda, nevím, kde byl už. Tam byl někde, kde byl? Tak na raketách, jo, ten byl tady. Tady za rohem. Ty vogo. Je to hustý, ty, je to fakt. Pouchač, nechoď ke mně! Haj za jeden, prašivej. A je tady rozhekám na patr. Takže nechceš radši střílet? Jo, chci. Je dobrý, tak fajn. Já jsem střílel co dobu, já jsem si šel pro ten, pro raketu, víš? Aby jim tam mohl hezky vpálit jednu. Jednu ne, veselou. Jednu veselou, jo, radovánku. Tak já tady naplním tu retu. To jako měla leží? Vážně jenom jednu raketu, jo, měla vážně. Tak jo, to jsem to mýval, no. Ty vole, a pršej, a sněžej možná i, já nevím. Activate konzol C2. Hele, asi máme to. Počkej. Jo, já jsem zpátky pro svoji motorovečku. Prčic. Kde je konzol C2? Jo, tamhle někdo drží. Je držen teda. Tohle je blbý, hele. Hele, vidíš konzol C2? Vidím, tady u mě. Jo, tak ji aktivuj, prosím tě. Je aktivovaná. Jo, dobrý. A mě to spadlo, ej. To je super, Lukáši, teď jsem to potřeboval. Teďka. To je tím aktivováním té konzole. Jo, no. Nesmíš baškat tlačítka, Lukáši, už jsme na to přišli. Aha. Jo, super. Krásně to fungovalo, ano. A už to zase začalo. Aktivit konzol B, já tě, jak bude po tý? Po přestřelce, tak tě pozvu zpátky, jo, k nám, ale... Jo, já nevidím konzol zpátky. C, B. Aktivována! Ne! Ivogo! Jich tam jako svině. No, určitě, jaká teďka jako nic neslyším, je ticho. Tak si to jenom představuju. Si pouze tím to hru, jo, Lukáši, hlavně. Jo, už se mi touší, My jsme přátelé přišli na to, že se to dá potom normálně pozvat tam, což je dobrý. Ale... Je to jakoby hraní toho levelu, takže to je fajn. Ale... Třetí konzola aktivovaná. Konzola. Tak. Využívám všechny lékárničky, jedna co vypadla z tebe jsem jí využil. Jo, já jsem si chtěl jít taková healovat. Healovat? Healovat, tak se to nesí. No, hlavně nehajluj prosím tě, Lukáši. Ne, healovat. Tak,
Tak jakou konzoli teďko? K2, K1, nechci, K2, K2, yes, K2. Tak dobrý. I got it. Got it. You got it. Amo, potřebuju amo. Kámo, držím ti palce, nevidím, kámo, ale potřebuju amo. No, to je dobrý, to se rýbuje. Skoro, no, tak jakože lehce jen tak. Okej, tak poslední konzole. Jaká to bude? C1. B, A, H. D je C, sakra. A. Furt choděj. Samozřejmě, že furt choděj. E, H. Kde je Cčko? C1, tady. Fuj, proč je jich tady zrovna nejvíc u C1? To není dobrý, Luko. Píšeli, že... To není dobrý! A? Vůbec to není dobrý, C1. Luko, já tě potřebuju, pojď sem. Je pozdě. A? C1, hotovo. Já doufám, že nebudu se dopěnout za začátku levelu. Ne, to ne, snad. Podle mě je stejně možná konec už. Šiš, ne. Aktivej central konzoli, jo. Konec. Asi konec. Jo. Já myslím, že jo. Popisuj mi tu situaci. Vypouštíme do ulic Moskvy hodnej růžovej plyn. Je super, teda. Samozřejmě v reálu by to bylo špatné, ale... A je to fakt hotovo, fakt jsme. Jo, tak paráda, tak se poslední level dohrajeme spolu. Já bych to preferoval. Tak, Luko, poslední level. Poslední meloun. Poslední... Hele, hodný růžový plyn. Jo, že bych tam vykoupal do něj. Něco tady. Copak? Nelíbí se ti to? Tomu je to jedno, ten má skafandr, že jo? To nevadí, stejně ho zabijem. Já ho rozsekám přesto. Jo, tak ho rozsekej přesto a já zatím... Zajímavý, že první ránu jsem mu dal, ale... Ale když to nejde. Teď já. Můžeš první. Musíme se prostřídat. Přesně tak, no. Jo. Tak jo, takže... Krása, kamery, interakt. Tak to interaguj. Když já nechávám ty čudlíky na tobě a tak. No protože ty než se všimneš a přečteš to, tak já už to dělám. Tak, já jsem ho viděl. Ajaj. Smraďoch. Utěk ze smradu. Jsme se rozdělili. Je to další smraděši? Jo, je jich tam hodně. Je tady kapku. Pozor za tebou. Vidím. Nechyvejt. Metko jeden. Zakop. Zase nestřílíš? Ne. Sikám. Paráda. Tady jako nic není? K čemu tahle místnost jako je, ty vogo? Aby ti to zdrželo. Jo, no. Asi jo, no. To jsou nohy. Kamušovi nohy. Chci si zebrat nohy? Tak tam je co si dělala. Je, musíš si zase zahrát ten Surgeon Simulator, Lukáši. Jo. Aha, křičák na vrchu. Ty nohy mi to připomněly. Nohy, ale tu jde ta. Ajaj. Ej, pomoc! Pomoc! Jo, kde? Do. Je ta rohem blbě zrovna. Nechopej! Ale tady máš tu tvoji bombu, já si můžu vyzkoušet. Virus sample, nevím, jak se to používá. Jo, okej, tak je. Já to vyzkouším, schválně. Si sebereš a finish the mission while carrying virus sample to get bonus reward. Jednoduchý. To je na bonus. Dobře. Je to tam napsaný, Lukáši. Jo, tak to jsem asi nestihl vidět. Au, další tureta? Tam za rohem? Ne? Tureta jo, je tam, no. Nějak, ne, jo, no to jo, ta tvoje. Jo, ona tam je na druhé straně totiž. Jo. Já vím, no. já nemůžu být na dvou místech najednou. Já tam jdu pro ní. Okej. Okay. Počkáš, ty stane střílet. A pak jí tady zezadu hezký čapnu. Ah, au, dobrý. Já myslím, že to šlo obejít teda, nechci ti do toho mluvit. No šlo, ale tak víš co. Hele, jsem tady. Obešel jsem to. Já jsem si poradil i tak. Jo. Tak pár kulek, že jo, v těle Sergeje to nic není. V mém těle určitě ne. Přesně tak. Screamer zase.
Za rohem. Výbušnej? Bláznivec. Ojej. Něco bouchlo. To byl ten výbušnej. Zobálek. Já doufám, že se mnou budeš až do konce dneska. Nebo teďko. No nic, já jdu asi sekat, to mě baví. Nic, Lukáš, spíš pojďme tam, kam máme jít. Jdeme, hoši. Zbytečný tady jako. A děvčata. Pěstujte zombaťa. Země je prohnělá. A místa je, a tu dost. Ach jo. Ach ne, Luko. Je to někde? Třeba? Tady něco září. Září. Nic. Ale breach in charge. Kývem, já jsem tady zneškodnil dvě turety. Zatím. Co jsi se tam kochal jako nějaká moucha nějakým světlem? Yeah, světlo! Je to září! Poletím tam. Tak jo. Tak já tady breach, jo? Bzzt, jo! No, máš tam breach někde jinde, ještě nemáš asi co? Tak já to nemám žádnej breach nikde, Lukáši. Já to breach. Tak to břiční. Hodit tady břičnu. Břičnu. Pozor, Timura je bacha. Tu ho zaběhl tam, šikulo, já poslední chvíli. Revolver, a co ale mám já? Karabín. Chceš revolver, nebo si to vem vzít? Já se vem karabínu. No, tak já se vzít automatická opět, ale nevadí. Tady ještě je ta bedna? Tady ještě druhá bedna? Brokovnice, sekundárka. Tak se vezmeme brokovnicí. Ty vole, revolver je dobrý ten. Řezník. Ojej. Ojej, on nepomně, kam utíká, proč... Charger? Jde na mě. Jo. Jikes. Ať to byl, kdo to byl. Já to byl. Ty to byl. Jsem po něm pálil celou dobu, ale... Jo. No, tak asi radši jdem. Ale určitě jsem se zase... Motorovčička, takže... když tak. Beru, nemám nic. Breaching charge asi nemáš, předpokládám teďko. Už nemám. Už nemáš. Tak asi jdem, no, tak asi jdem. Asi jdem. Kam pak jdem? Tudy jdem, o, světla. Je světlo, bzd. Světla a mrtvoli. Primárka, shotguna, když tak, kdyby si chtěl. Mám. Primárka. Sekundárku, ale já radši. Já radši něco rychlejšího. Tady heavy. Už já se vezmu spíš tuhle heavy. Jo, heavy. Vem si. Třeba taky něco vystřelíš někdy. Motorovka dobrá, ale... A tady je spousty zásob. Co to asi značí, tyjo? Spousty zásob. To značí to, že jsou k nám šedří. Jasně. A tady máš bullpup. Bullpup, ale jo, ten je aspoň automaticky. Tak jo. Tak. Já přemýšlím, jestli se máme vyléčit. Já se možná vyléčím. Vyléč se, máš nejmíň. Tak tady ta lékárna neleží ladem. Tady je lékárna někde? Tady aha, je, super, tady jo, tak to si vezmu. Zero. Proto jsem se zlečil, víš, jo, ne, aby jsme jí to nenechali. Jo. Tak to jo, tak to bych o tom ani ne... na to neváhal. Oh. Ej, hovado! Aha, tak není automaticky ten bullpup. Okay. Tak hele, tadyhle jsou ty. Tunílek, nádhera. Tunílek. Mě vždycky jako hrozně metro docela jako přitahovalo. Vždycky jsem chtěl vlíz, bych chtěl vlíz do tunelu a prostě... Si zahraj metro a máš to. Ta. OK, já se vemu tadyhle. Těžkej. Tak pojďte. Taky se vedu. Krása. Společnými silami a těžami. Jsme to pěkně... Konečně se Luko zabije, jo, říkáš. No tak. Aha, a došel. Pozor, za námi. Těžák. Já vím, já jsem tady spál. Jo, mě taky došel, no. Hele, tak zpátky, Luko, zpátky. Jsou tady dva ostatní dráty, takže oni přesto... Aha. Jo, oni už žádný nejsou, aha. Jsem ani nemusel pokládat ten ostatý drát, tyjo. A nebo jsem nemusel zabili. Střílet tím těžkým. To je tak. Jako všechno, jo, tohle. Tohle budu litovat, Lukáši, že jsem řekl. A dva těžký nahoře, tři těžký nahoře. OK. Spadnu. To se. Ajej. Občas, o,
občas spadnou fakt jako šikovně. Jo no. Necho bej, ty jeden mlhej. Mlflej. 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 No je. Charger, teda Charger. Pískálek. Screamer mrtvej. Nejlepší, já se nenaučím ty. Jak se ty zombíci tady jmenují, jo. Jedu po stanu po let fornet, jo. Světlana. Nějaká Světlana se běží. Hej, Světlano. To je taky za fornet, jo, Světlana. Ne, kam lezeš? Vrať se zpátky tam, kde jsi přišel. Tak. Nice. To tady nějaké rozlehlé. Je to tady hodně rozlehlé. Radši jdem dál. Ojoj, boomer, nějaký boomer. Pozor, běží. On nevím, střel. Poválil. Vykaži se na to. Vůbec se s tím neprť. Zakop. Advanced Combat Primary. Tak to je dobrá, to je ta silná brokárna, to je fakt super. Jo, okej. Okay. Tu si vem, to je jako... Zatím nejlepší primárka, asi kterou jsem měl. Au. To mi střelil ty, nebo co? Já jsem střelil do toho tunelu dovnitř, jsi zbyl na mě. Asi to baková ráno, že jsi to ubral. Já nevím, jestli mi to ubral, ale ohlušilo mě to minimálně. Jo, tak to i mě ohlušilo, ti budu. Bych potřeboval štábe teda docela. Je fajn docela, že tady jsou ty velký aspoň vidět, ty těžký. Jo. Někde docela i daleko někde za zdí. Matriošky? Nechce matriošky. Nešli zničit. Nešli, jo. Sakra. Hele, metro, normální stanice. No? Kosmonautů? Ne? Metu, otevírám. Co to je? Tak, co tady máme? Payload rifle. Máš tady byly náboje někde, protože... Dáme se, vypadá to. Jo, super. Podle vysoké bedny. Vysoký, jo, bezvadný, ideál. Get to the control room! Tak jdem do control room. Pojď na kraj. Troubo. Křičivej. Jo. Do hlavy, ne? Netrofím ho. Chyba, on je tak blbě nahoře. Tu bola. Ej, se sypal jiný na hlavu. Tak já to aktivuju, jo, když si tam hrajete teda. Aktivuj, jo, my se tady tak povídáme. Jo, já to vidím, no. Se tady boháním jenom mačetou. Je mi to jasný, proč by si střílel, že jo? Přesně tak. Ty vole, dost, už si mám plný zuby, ty troubo. Krátce se mlákáš, furt. Jdu po něm. Nic, já tady dám turetu, protože... Ať nám aspoň trošku pomůže. A dost. Screamer bláznivej. Ojoj. Jsi chargera. Už je mrtvej. Tak, paráda, já se vylečím. Já se musím dezinfikovat. To se dezinfikuj. A tady dole je tureta, takže ta nám trošku pomůže, když tak, jo? Aha. Combat shotgun, aha, máme. Teďko nahoru. Tak pojď jdeme, jo? Jo, dobrou náboj jenom. Tak jo. Já myslím, že se tam vrátíme na ten střed, když tak. Víme, uvidíme. Počkej, to je někde, co? Máme jí... Matching control switch? Cože? Tak jsme měli jít nahoru, aby jsme museli jít dolů? Cože? To nechápu. Tam jsem byl dole, ale... Hele, oni... Tady mají dvoje koleje nad sebou. Vidíš? No. Jsem nevěděl, že někde existuje vůbec. Tím zase nějak ani nepozostavuji, člověče. No, ale jakože... Víš co? Zajímavé. Tohle už jsem ne, to jsem neaktivoval, jo, dobrý. To je pobíhačka tady. Interact. Press button inside. Dáme běží charger. Ajaj, a běží, jo, z téhle strany od nás, tak. Já vím. Tak na něj.
A já ti tady pálím trochu tý... No? Ty mu napraštěl zrovna, když umíral. Já jsem si dezinfikoval. A tady jsou další dvě ty... svičky. Jo, tak ale my počkej. Teďko máme... Aha, musíš udělat... Jo takhle, mám to jenom jedno udělat. Aktivovat. Jo, to aktivuje koleje asi totiž. To aktivuje ty jakoby elektřinu v koleji, ještě bych řekl. Aha. Tak vypadá, ale ono zapneš jenom jednu, tak možná kde budou chodit nejvíc, nebo já nevím, jak to funguje. To teď aktivoval pravou a pak levou a ta prava se asi vypnula, no. Rest in peace. Se nejsem jistý, jestli to děláme dobře, Lukáši, totiž víš. Nebo oba najednou možná? Ne, hele, jestli to neříkalo, že to máme aktivovat, tak bych to neaktivoval. I když možná, že jo, počkej, tak jo. Já jsem aktivoval L2, to mi řeklo. Jo, že to mám udělat. Tyba, tak tady furt chodí, tyba. No. A jsem třeba hýlnout. Hýlni se. Jsem trochu mrtvej. Tak. That's battle. Fally battle. Ty vole, oni ležej. No, oni jsou už. Svině, hnusná. Choděj furt. Tak, teďko se máme dostat nahoru. Možná, hele, počkej tam dole, jestli náhodou, ono se to možná musí udělat nějak zároveň. Pojďte hoši za mnou. Tak. Kdyby jsi slyšel nějaký divný zvuk, tak rychle volej, my jsme daleko. Jo. Ne, asi dobrý, hele, asi to mám tady. Tak, dobrý. Tohle je fakt možná jenom jako, že už to prostě spouští elektřinu, no, se bys tam nějak. No, radši zbytečně nic nemačkej. Echo bait. Tak. Seky. Zatím dobrý. Iva na tom není zrovna nejlíp, co? Mhm. A to je jedno. Není, no, ale... A jedno to. Find room with red light. Find room with red light. Red light, kde red light? Tyba, charger. Yeah. To není charger. Cílený ty demente, to není nebo charger, ten to Hunter. Levon ke mně přijde. Ale kouká na něj. Red light. OK, tak jdem najít nějakou místnost z toho, no. S červeným světlem. Jo, ono mi to říká, už nám to řeklo. Nahoře, jo. Už se to na nás nemohlo koukat. Dobře. Krása, jak je to tady obou straní, ty jo? Je to tady šílený. Tady veliké. Já se dobít náboje. Rychle. Běž. Ale tu letá, já jdu pravit. Tak, teď nám to zase řekne dolů, jasně. Jo, už to chápu. Ona potřebuje... My řekneme, co je to za místnost, ona nám řekne, co máme aktivovat dole. Ajaj. Zvládáš? Jo. Já jsem ho análně znásilňuju. Dobrý. Nechví ho, kámoše. Tak, dobrý. Teďko zase dole teda. Aktivovat. Zase těch zase chodí. Activate matching control switch, ona mi řekne, co mám aktivovat. R2, jasně. Dobře. Uj, tam jsme raděku. Umři si tam u sebe. Doufám, že to neříkáš mě. Ojej, bouchá mi tam ty krasu. On co se dobýval za rohem, tak jsem o tom nechával, ale tam zůstává. Jo. Já myslím, že tím, jak jsi aktivoval dole ten switch, tak jsi to jako přerušil, překazil, víš? Jo. Mhm. Tak sorry. Ne, jedno si teďka. Tak, teďka nahoru už nám to nahoru. Nám povolí aktivovat, protože jsme dole zapli tu power. Power, bitches. Jsem myslel, že třeba ale... to, co jde za mnou, vykreješ a oni jdou pojď. Jo, ty jdeš jinudy, aha, kam to jdeš? Já jsem tady jenom viděl bednu víc svítící. Ale no. Lékárna. Hej, tak teďko bednu rychle, pojďme po tady potřebuju. Umřu. Běžím. Vydrž tam, kámo. Vydrž tam.
Vydrž tam, už tě tam skoro sekám. No, tak mě zabil. Fakt? To snad ne. Ještě žiješ, dobrý. Jo? Já tě nějak zvednu. Ne. Dobrý, vstáváš, ne? Ne. Jsem zombík. Jo, to... Říkám, že nějak kroutíš. Tak... 47 vteřin, pohoda. Tak to aktivuj zatím, jo? Jo. Zatím dělej moji práci, Lukáši. Sakra, teď nevím, co mám dělat. Celou dobu to dělal Martin a já jsem v pytli. Na děloch. 27 vteřin. Pryč ze smradu. A dobrý. Find room with red light zase. Mhm. To bude možná, to bude na tomhle patře, tam co si našel tu bednu, tak buď tahle nebo ta protější, si myslím. Jo, ono to i tady. Ono ti to za chvíli ukáže. Už jsem tady, jo, když tak, hele. Jo, vidím tě. Zatím to nic neukazuje. Já už jsem bez nábojů. Tak dole jsou, že jo. Brkovnice je dobrá, ty vole. Ta je dost rychlá teda. No a to jsi zjistil až teď, jako jo, to si docela střílel. Já jsem k ní nedošel, no, já jsem měl jenom... Zabijte tuhle tu infikovanou bláznivou. Jo, tak ne, tak hele, je to dole. Potřebuješ tam pomoct nahoře? Nebo se dostaneš dolů? Pojď. Jo? Dostanu se. Fajn. Cajk. Ajaj, je tady velký charger. Ale zatím dobrý. Tak, okej, máme to. Ty vole, co to? Hunter. Ajaj. Vedle troubo. Ty se hodně pleteš, že jo? Charger. Teď jsi říkal Hunter zase. Protože tady byl i Hunter, zrovna on teď to dopad totiž i Hunter teda. Já jsem v tu chvíli byl takovej úplně zmatený. Já jsem to slyšel na tvém hlase, no. Protože vidím, že to běžel najdu tady dopad Hunter ze Ach jo. Mi to řekne, ať aktivuju asi R1. Patching control switch. No. Tak, R1, jasně. Tohle si to není furt dokole, ne? My přece děláme furt to samý. No děláme, ale musí je to udělat pro všechny ty místnosti. Jo. Kápeš, my vždycky nahlásíme, která místnost jako je mimo. Ona řekne, co máme aktivovat, aby se ta místnost aktivovala. Protože asi může být vždycky jenom jedna a tam to přepneme v té místnosti. Jo. Jdu tam, tak kdyby na mě zase buffnul někdo, tak vypadá to tu prázdný. Já tady běžel charger za vámi někde, já tady. No. Já už to mám. Je u mě. A minul. Běží do patra. Já jsem mu uhnul, aby by počet schodek až nahoru. Ajaj, hele. Escape. A sakra. Ty vole, rychle, tady se to plní tím plynem. Já vím, já potřebuji nahoru. Já jsem tady taky dole, já jsem hlavně potřebuji se voléčit. Jo, oni tam zůstali, dobrý, super, paráda, ty vogo, bezvadný. Lukáši, pojď. Já jdu. Pacha, za tebou, spraďoch. Nic, já to proběhnu asi. Tamhle je Hunter. Teda Charger. Jo. Tak jestli mě chytne, tak jsem v pytli, že jo. Kámo. Dělej, zabij ho. Nice. Já musím vrchem. Zvedáš se? Nezvedáš, veď? Ne, potřebuji zvednout. Já vím, já musím ale vrchem tady. Jo. Tomu plynu. Vrchem, zpátky. Běž, ne, běž pryč. Plní se to plynem. To zvládnem, pojď. Dobrý. Interact. Jo, to už je konec, tak to jo. Hele, Ivan. No, běž tam, ty debil, to je kreten. Jo, kámoši, paráda. No ale moc jim to nejde. Ty vogo, tak střílejte, ne, ježišmarja. Hustý, to bude asi konec, co? Možná. Pokud je to konec, přátelé, ej, když tamhle jsou nějaký bedny ještě, to nebude konec. Tady se budeme bránit ještě.
Tady bude trošku pálenička ještě. Tady asi ještě bude dost, jo. Prepare defense, no jo. Tak já se vyléčím, jsem skoro mrtvej. Tak, co tu máme, hele. Machine guna. Já do machine gunu někam tady. Tady položit ti. Všechno někam polož, no, protože ať. Zabiju tady. Screamera. Screamer is dead. Dám třeba bitches. Sem autoturetu, tak. Takže. Ale hodně věcí tady už leží, jako elektrický ploty na zemi. Jo, a tak. Jo, viděl jsem, no. Viděl tady jsem. Jsou náboje. Jo, a možná, hele, Advance SMG, ta by mohla být automatická. Já mám tu brokovnici, takže asi v pohodě. Jo? Jo, to je dobrá ta brokárna. Jo, to je fajn. Sice má trochu méně nábojů, ale tak tady jsou. A tak náboje tady jsou, takže. Jako je tady dost věcí. Ty náboje jsou. Ustopej, teďka. Boj, bacha. No. Proč zase já? Náboje jsou tamhle. Náboje jsou tamhle, označil jsi je? Ano. Vidíš, já ty to teďka ten ani nevidím, ten... Tadyhle! Bot. Jo, tady. Já jsem je viděl někde na kraji, na prostředku někde tam. To nevím. Ale lékárna, ty se jo, vyhodit. Tam jsou, no je. Tak jdem na to, ne asi. Jdeme na to. Begin battle. Přátelé, tohle je závěr, bych si tipnul, no, to dokud to helikoptera určitě nepřijde, takže to bude závěr. Finální bitvička. Hele, než ti to teďko spadne, Lukáši, ty vogel, než ti to teďko spadne. Opovaž ne, se. Ne, necítím to. Jo, dobře. No, tady se má víc nahoru, líst, super. Skákat, je tady něco? Oni půjdou ze zhora určitě, no. Tady je dobíjení těch special věcí. O, plamenomit. Jo, tady je ta, hele, tady je. Pojď mi. Ajaj. Hele, hej. Ajaj, vidím. Já jim tam střelím jednu elektrikánu. Když někdy mi přijde, že to vůbec nic nedělá. Jo, rest in peace, no. Krása, kam běžej, oni běžej asi nahoru na schody, co? Asi jo, no. Ne, jo, tak ne. Ne, že běžte po schodech jednoduše, oni to radši vylezou pod tý zdi vzadu. Jo. Krásce, okej. Okay. Slyším nějakýho. To je screamer tamhle. Ono by... Nesmíš po zombíkách chtít nějaký jako extra to? Intelekt, víš? Extra přemýšlení? Jauaj. Ve screamer je vrazivý. On je za stěnou, pardon. Já na něj prdím. Okej. Okay. Tak já tam jdu. Jdu tam, jdu ho zabít. Kryjte mi záda! Juko, já nevím, jestli je to dobrý nápad. Jako něm. Jestli je to důležitý, zase tak. Ty vogo, tak kurňa, odkaď. Prasata, lezete. Stejně musím tady dobít turetu. Jo, dobít turetu, já se dobiju náboje, jo, teda. Jo, taky budu potřebovat. Tak taky pojď. Timur je mrtvej, čověče. Ajaj. A on ajaj. Za pár vteřin bude živej zase. Dobrý, zase u mě bouchnu ten. Jo. Bumbrlík. Bumbrlíč. Tak, dobrý. Jo, už jdou tudy, jasně. A healnout bych se potřeboval. Ruko teď asi není, no dobře, no, tak se healni. Jo, dobrý, heal. Není čas na healing? Jo. No, jakože. Jo, něco tam, já si no, říkám, no, samozřejmě, že jo. Vidíte tady klid. Ze spoda je těžkej, ke kterýmu můžeš jít, tak stoupni si k němu. Aha. A začni je kosit, jo? Tam. Jo, už možná není co. Je to. Tak fajn. Slyším od někak čáč, drobeže teda. Já vím, když běží na mě. Jo, dobrý, já se není za mnou, třeba víš, že tady pokojně střílím a... Bylo to vtipný. Tady je paní infekta. Paní pandemik. Tak jo, okej, okay, to by bylo. Fáda, protect. Jdu si pro náboje zase. Aha, tak já jsem... Odkud jdou? Tady zepředu, ale jako jenom pár. Těch je pár, to vidím, no. A oni jsou všude tak nějak jako... Ale helikoptéra.
Okej. Že by? To mi říkají, že by to bylo takhle krátký. Trochu tady rozvířel tam, sníh. Tamhle je někdo přimrtvaný. Hele. Svetlana, helikoptera is here. Tak jdem jí tam eskortovat, ne? Jo. Protect. Protecto patronum. Protektuj Svetlanu. To je semka, jo? Jakože, myslíš, že to je konec? Toto helikoptera přiletí sem. Je to konec! Super! Přátelé a kamarádi, doufám, že se vám dnešní dlouhý, extra dlouhý video, kdy jsme dohráli všechny levely, líbilo. Mějte se krásně, budeme se těšit příště a no, vypadá to jako na zářnou budoucnost, jak na to tak koukám. Pohled na tuhle vlnu je hrzí. Čau. Ahoj.